Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové. Posloucháte Svobodný vysílač, máme něco kousek po 19. hodině. Zdraví vás tu opět Vítek u mikrofonu našeho Svobodného vysílače a jsme rádi, že jste se k našemu vysílání připojili. Dnes je zcela zjevné, že diskutovat o zdravotnictví otevřeně a bez emocí mnohdy vyžaduje notný kus odvahy. Točí se tu pořádný balík peněz. Jaké firmy se bezostyšně pakují na pandemii? Vládě se vytýká, že se měla předzásobit zdravotnickým materiálem ve velkém předstihu. Co ale kdyby pandemie nedorazila? Obvinila by ji opozice z vyhazování peněz bez důvodu? Jak pandemie dolehne na rozpočty pojišťoven, měli bychom zvýšit platby za státní pojištěnce a automaticky je valorizovat každým rokem? Je pandemie zneužívaná k další sérii vakcinace místo přirozené konzumace vitamínů pro posilování naší imunity? Lékaři ze třetích zemí bez potřebné kvalifikace budou v moci v České republice zůstat maximálně 3 měsíce po odeznění pandemie. Jak zajistit, aby se nesnižovala kvalita poskytované péče českým pacientům, když je personálu v nemocnicích nedostatek? Zvyšuje se domácí násilí v karanténě během nouzového stavu? Mají oběti možnost zavolat si telefonicky pomoc? Nejenom o tom si budu povídat dnes na Svobodném vysílači se Soňou Markovou, stínovou ministryní zdravotnictví za KSČM. Paní Marková, hezký večer. Krásný večer vám i posluchačům. Koronavirová krize a s tím spojený nouzový stav je pro nás a i pro vládu naprosto nová situace. Nikdy jsme se s tím nesetkali, nezažili jsme tento stav. Nemohly být proto zaběhané žádné osvědčené postupy, kterými bychom se jednotně jaksi řídili. Přesto myslíte si vy osobně, že ministerstvo zdravotnictví se dopustilo nějakých výrazných přehmatů, přešlapů, které vybočují i z té, řekli bychom, nekoncepční improvizovanosti v mnohých případech, že je něco prostě, co tento rezort skutečně nezvládl? Já se domnívám, že ty úplně nejzávažnější chyby se ministerstvo zdravotnictví nedopustilo. Je, přesně jste to řekl sám, že v podstatě tato situace je úplně nová, je pro nás velmi zatěžující, nikdy jsme ji nezažili a všechny krizové a pandemické plány, které existují, tak jsou sice vypracovány, ale v podstatě až teprve, když se mají používat, tak teprve poté se ukáže, jestli jsou dobře vypracované nebo ne. To znamená, můžeme si je vyzkoušet až v době, kdy skutečně ta situace nastane. A některé věci nelze určitě předvídat. Nelze skutečně úplně odhadnout, je ta situace taková, že toto jsme ještě nezažili a myslím si, že to nezažilo ani v posledních desetiletích, ani lidstvo jako takové. Proto se domnívám, že i přes všechny chyby, přehmaty, chaotičnost, která je vyčítána ministerstvu zdravotnictví a vládě, tak není třeba zase to tak příliš dramatizovat. Myslím si, že velmi často se ta situace, která je těžká pro všechny, nejenom v České republice, ale v podstatě dneska už na celém světě prakticky, takže někteří, zvlášť politici, političky, nebo ti, kteří mají ve své náplní práce jenom kritizovat, tak vlastně to využili k někdy zbytečné kritice, a někdy možná některá média to využila k tomu, aby zvýšila svoji sledovanost. Co se týče té nadbytečné kritiky těch mudrlantů, generálů, kteří jsou vždy nejchytřejší, ale až po bitvě. Mnozí totiž, že hrají na nedostatečné předzásobení zdravotnickými prostředky, ale ruku na srdce, pokud by rezort zdravotnictví tyto prostředky nenakupoval skutečně v obrovském množství dlouho před vypuknutím pandemie COVID-19 a ta pandemie by nakonec třeba nepřišla, nedorazila, nenašli by se právě tito chytří politici, kteří by si s gustem smrsli na kritice Adama Vojtěcha nebo jiného ministra, to nevadí, to je úplně jedno, kdo tam teď zrovna sedí, jak vyhazuje peníze za nepotřebný materiál, když mnohé české nemocnice jedou na doraz, potácejí se na hranici vyrovnaného rozpočtu, mnohé z nich dokonce prodělávají, je potřeba zajistit moderní vybavení v krajských nemocnicích, bylo by prostě spousta palčivějších problémů, otázek ve zdravotnictví a politici by si určitě takovou
příležitost přece nenechali ujít. Tak co má takový ministr dělat? Tak určitě je tady několik věcí, o kterých bychom měli hovořit. Měli bychom hovořit určitě o ministru zdravotnictví jako takovém, o Adamu Vojtěchovi, který začal svoji kariéru ministra, řekněme, tím, že se pustil do velmi významných personálních změn ve významných zdravotnických zařízeních, které spravuje a zřizuje stát. A tady i já jsem patřila k velmi výrazným kritikům této praxe. Protože jsem se domnívala, že lidé, kteří se již osvědčili a kteří v podstatě často i ty nemocnice vedli velmi dobře, tak protože z různých důvodů nevyhovovali novému panu ministrovi, který, řekněme si upřímně, přišel do rezortu s minimálními znalostmi tohoto oboru, tak že vlastně začal právě tímto. Druhá věc, kterou jsem kritizovala, byla to, že pan ministr, který se často nevěděl rady, tak vždycky měl na to jeden jediný recept, a to bylo to, že zřídil jakousi komisi. Na druhou stranu je pravda, že se snaží obklopovat lidmi, který této problematice rozumí, ale tím, že v podstatě nemá dostatek zkušeností, tak často podléhá různým názorům lidí, které třeba tak úplně nezná a kterým by úplně nemusel nebo neměl tak důvěřovat. To je jedna stránka věci. Druhá stránka věci, jak je připraven stát na takováto pandemická a krizová, na takové pandemické a krizové situace. My jsme kritizovali dlouhodobě jako KSČM to, že i minulé vlády se prohřešily proti tomu, že v podstatě umenšili finanční prostředky na státní zdravotnický ústav, zdravotnické ústavy, hygienickou službu. Dokonce bývalí hlavní hygienici velmi často hovořili o tom, že bývalé pravicové vlády v podstatě vědomně likvidovaly vlastně právě tuto oblast zdravotnické péče a z různých důvodů a hlavně kvůli vlastně způsobovali nedostatek finančních prostředků v celém systému. To je další věc. Další rovina, o které bychom se měli bavit, je to, že už před začátkem pandemie bylo v českém zdravotnictví velký nedostatek lékařů, sester i dalšího personálu. A celkově zdravotnictví je dlouhodobě podfinancované. O tom si myslím ještě budeme hovořit. A dále potom, že některé ty krizové scénáře a krizové řízení nebylo dostatečně na dostatečné úrovni propracováno až na úroveň krajů, okresů, měst a tak dále. Protože s tím, jak byly okresy v podstatě ten jejich význam nebo byly zrušeny, tak vlastně ty krizové plány nebyly tak propracovány a tady bychom se měli velmi výrazně poučit. Co se týká toho nákupu různých vlastně zdravotnických prostředků, ať už ve státních hmotných rezervách nebo v jednotlivých zdravotnických zařízeních, tak to je veliký problém, protože přesně, jak jste to říkal, když by jich bylo velké množství a potom by třeba skončila jejich platnost a museli by se zbytečně vyhazovat, tak by to určitě bylo předmětem velmi významné kritiky. Když tadyhle na tuto situaci jsme, samozřejmě to množství zdravotnických prostředků nebyly dostatečně připraveni a jedním z poučení bude zcela jistě, a já jsem slyšela vlastně reakci ředitele z těch státních vodních rezerv, že bude jedno z poučení bude, že bude těch ochranných zdravotnických prostředků bude zřejmě v těch státních hmotných rezervách více. Pavla Švagra, jenom abychom ji jmenovali. Ano, tak. Přesně tak. Takže těch rovin je hodně. Já se vzpomínám, že když vypukla vlastně ta situace kolem ptačí chřipky, tak jsme poslali, ještě já jako bývalá poslankyně poslanecké sněmovny, jsme vlastně právě diskutovali tu otázku, jestli zase mají nakoupit vlastně vakcíny, zase mají nakoupit všechny možné léky, léčivé přípravky,
antivirotika a tak dále. Potom se nakonec nakoupili a naštěstí nebyly potřeba. Žádná kritika následně teda nebyla, že by vlastně tyto, už se o tom nehovořilo, ono taky proto, že si vlastně už byly další věci, které byly důležité, nikdo se o to už dál potom nezajímal, ale vždycky to riziko tady je. Vždycky je riziko, že nakoupíte některé věci, bude to stát hodně peněz ten stát, a nebude to potřeba a já si myslím, že bychom vždycky měli klást na první místo ochranu zdraví občanů České republiky a teprve na to druhé místo patří právě ta ekonomika. Já tomu samozřejmě jako laik absolutně nerozumím a proto se vás zeptám, mají třeba roušky nebo respirátory nějakou omezenou životnost, protože já jsem dodnes měl za to, že ne. Já si myslím, že oni právě, asi zřejmě to bude záležet na tom, co je to za výrobek, protože víme, že máme obrovské množství druhů těch ochranných prostředků. Neslyšela jsem nikdy o nějaké velkém omezení té životnosti, takže si myslím, že to asi veliký, veliký problém nebude. Se bude stahovat asi na léky, co jste měla na mysli. Přesně tak, přesně tak, protože to se týkalo těch antivirotik, které se nakoupily a ty samozřejmě nemůžeme dlouhodobě skladovat. Ani v nějakých proto uspůsobených podmínkách, adekvátní ano. Teploty a tak dále, to prostě přesně, není možné. Přesně tak si myslím, že zase ta životnost by mohla být ovlivněna jenom tím, že by těch ochranných zdravotnických prostředků jedině tím, že by byly nevhodně skladovány. Vy jste se dotkla mnoha rovin, mnoha aspektů, já na ně postupně navážu a budeme je probírat jednotlivě. Já bych navázal možná na jeden z těch posledních, když už roušky a respirátory byly k dispozici pro zdravotnický personál v nemocnicích prioritně tedy. Byl dodávaný velmi chaoticky a byly dokonce nesrovnalosti v informacích o počtu těchto materiálů distribuovaných do jednotlivých krajů. Myslíte, že samotný rezort zdravotnictví nemá přehled svých skladů, kolik čeho vlastně má? Dostáváme se opět k problému, který má hlubší kořeny. Zdravotnictví v České republice rozhodně není jednotné zdravotnictví. Zdravotnictví, tak jak tomu bylo před rokem 1989. Tady vlastně a ministr to mnohokrát opakoval, že on je v podstatě může ovlivnit pouze to, co se děje v jeho přímo řízených organizacích. To znamená, to se týká v podstatě fakultních nemocnic, ústavů různých, ale jinak velkou část zdravotnictví má ve své působnosti vlastně mají regiony, to znamená, jsou to krajské nemocnice, jsou to ale i nemocnice městské, popřípadě mají nějaké jiné zřizovatele, soukromé a podobně. Takže v podstatě tady přehled o všem pan ministr ani mít nemůže. Vzhledem k tomu, že i třeba velká část těch zdravotnických zařízení, konkrétně třeba nemocnic, mají vlastně formu obchodních společností a některé věci prostě se ani pan ministr dozvědět nemůže. A tím si myslím, že je také způsobeno to, že ten nemáme u nás jednotný systém toho zdravotnictví, tak je způsobeno i to, že potom dochází k velkým problémům, když některé potřebujeme některé informace, jsme potřebovali vědět některé věci třeba i od soukromých lékařů a víme, že všichni praktičtí lékaři, všichni ambulantní specialisté jsou vlastně soukromými lékaři, soukromými podnikateli v úvozovkách a všechno to je tedy vázáno právě na tyto skutečnosti. Proto ty informace mít nemůžeme. To je tedy dobré, to znamená, že my v podstatě v rámci zdravotnického rezortu nemáme jednotné informace ujednocené, jakési zprávy o tom, kolik čeho vlastně máme i ve skladech v rámci roztříštěnosti nebo fragmentizace zdravotnictví do určitých jednotlivých segmentů, takže to by mohlo být třeba předmětem i nějaké další zdravotnické novely, třeba i z pera KSČM nebo kohokoliv jiného, abychom sjednotili ty informace, protože, jak pravíte, není to příliš pozitivní. Určitě, myslím si, že asi na nějakou novelu, protože tady to je vlastně taková ta filozofie toho zdravotnictví, o tom se vedou dlouhé debaty.
Na druhou stranu, myslím si, že postupně ty informace dostáváme do určitých systémů. Konec konců ústav vlastně zdravotnických informací a jeho vlastně, myslím si, velmi fundovaný odborník, pan docent Dušek. Máme různé zdravotnické registry, do kterých ty informace, které potřebujeme, putují. Takže myslím si, že postupně tento systém dostáváme do nějaké podoby, kterou potřebujeme, ale na druhou stranu každý vznik registru, každá povinnost, kdy musí zdravotnická zařízení nebo lékaři musí sdělovat některé informace do centrálních registrů, je provázena obavou o to, aby byla zachována ta bezpečnost těch údajů osobních a tak dále. Víte, že žijeme už ve světě, kdy v podstatě data, která jsou uložena v různých vlastně v počítačích a v různých tedy registrech internetových a podobně, tak takových těch virtuálních vlastně, tak jsou ohrožená. A to vzbuzuje samozřejmě, řekněme, obavy z toho, aby takovéto různé sběry informací byly. Ano, to jsou různé instituce, střediska, centra, každá ta instituce má svůj registr a teď jak se v tom vyznat v té džungli, že? Tak naštěstí já se myslím, že co se týká zdravotnictví, tak máme dobrý systém, máme vynikající systém sbírání dat a jeho uchovávání, takže tady si myslím, že jsme jakoby v to zdravotnictví je na dobré cestě. V rámci toho zdravotnictví jsme se třeba setkali s tím, že zdravotnický nebo sociální personál mnohdy s nasazením vlastního zdraví naštěvoval sociální zařízení, domovy seniorů, aby jim pomáhali. Přesto byli některými obviňovaní se zavlečení nákazy do těchto zařízení. O čem taková kritika podle vás svědčí? Zřejmě vychází z úst těch, kteří by asi nikdy za podobných podmínek nepomáhali. Tady je potřeba říci, že my jsme se nejprve vlastně v tom začátku a řekněme si upřímně, že řada z nás se velmi obávala, aby nedošlo k nějakým těm scénářům, které jsme potom viděli třeba ve Velké Británii, ve Francii, v Itálii, ve Španělsku, kdy lidé umírali a velmi v takových podmínkách, které opravdu skutečně u nás vzbuzovaly velké obavy, takže ten strach těch lidí byl samozřejmě velký a vždycky, když máte strach, tak většinou se chováte nějak ne úplně odpovídajícím způsobem a i ten strach se potom šíří. Svojí negativní roli v šíření strachu občas hrála i některá média. Myslím si, že ten pozitivní přístup by byl více na místě, protože lidé, když se bojí, tak potom dělají věci, které by dělat určitě neměli. Ale na druhou stranu, co se týká těchto věcí, tak na prvním místě byly zásobovány zdravotnická zařízení, lidé v té první linii a potom teprve postupně se přicházelo i do těch míst, právě do té sociální oblasti, do domovů pro seniory, do pečovatelských služeb a tak dále. A tam často ty ochranné prostředky mohou chybět i dnes, nebo ne úplně, že by chyběly 100%, ale stále se potýkáme s tím, že není ještě ta kapacita plně naplněna, protože přece jenom jsou to i jednorázové ochranné prostředky a ty je potřeba zase nahrazovat, takže ještě ta věc nekončí a obviňovat někoho, že někam něco zavlekl, to právě souvisí s tím, že na jedné straně bylo dobře, že byli všichni vyzýváni k tomu, aby se chovali odpovědně, aby využívali ty ochranné prostředky a aby chránili především ty skupiny, které byly nejohroženější. Na druhou stranu těm lidem v těch pečovatelských službách, v těch domovech pro seniory a tak dále velmi chybí ten sociální kontakt. Je to velké dilema, ale s tou správnou ochranou a postupně, tedy postupným uvolňováním určitě i tento problém té sociální odloučenosti bude vyřešen. Ještě před písničkou načněme další téma. Mnozí lidé budou vyžadovat náročnější péči vzhledem k závažnějšímu průběhu onemocnění. Jakou finanční zátěž to podle vás bude představovat pro pojišťovny? Je to už teď pro ně velký nápor?
Samozřejmě už dnes máme vlastně vyčíslené ty ztráty, které vlastně budou mít jednotlivá zdravotnická zařízení, ale i celý ten zdravotnický systém, protože tyhle ztráty vlastně dneska jdou skutečně do miliard korun a dokonce zdravotnické pojišťovny si už vypočítali, že kdyby nepřišla vlastně žádná kompenzace ze strany státu, tak by vlastně na konci roku 2020 by příjmy do veřejného zdravotního pojištění byly o 52 miliardy korun menší. A VZP sama o sobě má v tom podíl asi 31 miliard. Naštěstí tedy vyslyšela vláda volání po kompenzacích a my jako KSČM jsme byli jedni z prvních, kteří jsme požadovali právě navýšení plateb za státní pojištěnce, protože to je jedna z možností, jak může velmi významně přispět stát do toho systému veřejného zdravotního pojištění, který v České republice je. A to razantní navýšení platby za státní pojištěnce znamená vlastně 20 miliard korun vlastně od toho 1. června 2020, kdy mají být tyto platby navýšeny a potom vlastně dalších 53 miliard přijde v roce 2021, protože to navýšení bude potom o dalších 200 korun, takže konkrétně vlastně to půjde vlastně letos a příští rok o 700 korun na jednoho státního pojištěnce, což je určitě stav, který jsme si dlouhodobě přáli, protože za státní pojištěnce platil stát, vlastně se choval, řekněme, velmi macešsky, protože platil za jednoho státního pojištěnce dnes vlastně platí 1067 korun, ale a to je vlastně velice málo. Když si spočítáme, že vlastně státní pojištěnci v podstatě mají, za ně je vlastně asi 80% výdajů, všech výdajů té zdravotní péči. To znamená, že KSČM chce zajistit, aby se posílily platby za státní pojištěnce, tak aby se prostě nemusela zvyšovat spoluúčast pacientů za léčbu nebo ošetření, protože to je ta nejhorší varianta, která by mohla nastat a to nikdo z nás nechce, na tom se asi shodneme, že zvýšení spoluúčasti pacientů by bylo tou nejhorší možností, jak se s tímto stavem vypořádat. To znamená, že jsou prostředky k tomu, aby se mohla navyšovat platba za státního pojištěnce. Pro nás jako KSČM vlastně byla jedna z hlavních podmínek, kterou jsme tolerovali tuto vládu, bylo právě to nezvyšování spoluúčasti pacientů. Já vím, že mnozí vlastně představitelé jiných politických subjektů vlastně si vždycky zdůrazňují, že v České republice je velmi nízká spoluúčast, ale my dobře víme, že to není tak, že ty lidé to vnímají různě a že ta solidarita musí a ta odpovědnost státu prostě vyplývá i z naší ústavy. My na to dlouhodobě tlačíme, my pravidelně jsme předkládali a i já od roku 2016 jsem předkládala zákon, který by umožňoval tu pravidelnou valorizaci plateb za státní pojištěnce, ale tato vlastně pomoc v době pandemie, to stabilizační opatření skutečně už bylo schváleno a bude platit to navýšení o těch 500 korun, bude platit už od 1. června 2020. A já jsem tomu ráda a jsem ráda, že my jako KSČM jsme na to velmi a velmi tlačili. To znamená, že už proběhla jednání už o těchto zvýšení plateb, protože aby to mohlo být platné pro rok 2021, tak vláda musí takové nařízení vydat do konce června tohoto roku, pokud se nepletu, ne? Ano, a už toto bylo už schváleno, takže od 1. června, ano. Od 1. června tohoto roku bude navýšení o vlastně o těch 500 korun.
To znamená, přijde 20 miliard korun do veřejného zdravotního pojištění a potom od 1. ledna 2021 vlastně přibude dalších 200 korun a tím pádem se do veřejného zdravotního pojištění dostane o více než 50 miliard korun více. To znamená, systém bude na tento rok a příští rok stabilizovaný v tom smyslu, že by nemělo dojít, že by měly být nahrazeny ty ztráty, které přinesla pandemie, a zároveň by mělo dojít k tomu, že ten systém bude stabilizovaný a umožní i vlastně další opatření, to, co chybělo vlastně tomu zdravotnímu pojištění a to, co ještě zcela nedávno, není to tak dávno, co vlastně vláda odmítala úplně navyšovat platby za státní pojištěnce a dokonce nám byl zamítnut ten návrh na těsně před propuknutím pandemie, byl zamítnut návrh KSČM, který jsme předkládali o té pravidelné a automatické valorizace. Tak pandemie toto prostě změnila náhled na to, že my nemůžeme nechat zdravotnictví padnout, že zdraví je skutečně to nejdůležitější, co člověk má. To znamená tento rok 500 korun, příští rok ještě 200 korun více. Myslím, že tomu všichni, včetně mě, rozumí. Mimochodem, vláda nedávno schválila novelu, která částečně odpouští zálohy na zdravotní pojištění pro OSVČ. To představuje další výpadek pro veřejnou zdravotní pojišťovnu plus rostoucí nezaměstnanost ruku v ruce s tím, takže další výpadky. Mají pojišťovny podle vás i teď nějaké dostatečné rezervy, díky kterým by mohly unést ten zvýšený nápor způsobený nouzovým stavem, respektive pandemii COVID-19? V tuto chvíli zdravotní pojišťovny a konkrétně Všeobecná zdravotní pojišťovna, která samozřejmě má největší portfolio svých pojištěnců, tak má rezervy. To mohu zodpovědně tvrdit, jelikož jsem členkou správní rady VZP a pravidelně jsme informováni o stavu zdravotní pojišťovny, ale ty rezervy jsou důležité, proto také jsme tlačili na to, aby ty rezervy stále byly a aby nebyly úplně rozpuštěny v těch potřebách zdravotnictví, aby tam byly, právě aby mohly případně reagovat na to, když bude nějaký významný výpadek a tady skutečně tím, že vláda a velice správně umožnila vlastně ten odklad nebo vůbec neplacení toho zdravotního pojištění, což připraví systém asi o 8,5 miliardy korun, tak aby tedy, když jsou tyto věci odpuštěny, tak tam je ten výpadek a tam ty rezervy skutečně jsou. Nicméně byly by vyčerpány, kdyby nebyla učiněna další opatření, ale ta naštěstí učiněna byla, jak jsme si řekli před chvílí. Hovoří Soňa Marková, stínová ministryně zdravotnictví za stranu KSČM, která je hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. My si zahrajeme písničku a po ní se podíváme na to, kdo pomáhá zdarma a jaké firmy naopak se snaží zneužívat tohoto stavu k vlastnímu obohacení. Hezký večer. Soňa Marková, stínová ministryně zdravotnictví za stranu KSČM, zůstává stále naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a my pokračujeme dále v našem povídání o českém zdravotnictví. Když se to baví o tom, co se skutečně nepovedlo, co vybočuje i z té nekoordinovanosti rezortu zdravotnictví, protože tento stav jsme ještě u nás nezažili, tak se nebudeme uchylovat k laciné kritice ve stylu demobloku. Ale třeba máme tu firmu Slunch Krouna, která se jmenuje La Factory. Tato firma dříve nakupovala v Číně elektronické součástky o respirátorech a rouškách, neměla ani páru a najednou dodává tyto zdravotnické materiály do Česka. Ovšem je podezření, že ceny jsou mnohem vyšší. Dostala jste se k nějakým přesnějším informacím o této firmě například? Určitě jsem se nedostala k jiným informacím než z otevřených, z veřejných zdrojů, kdy média zmapovala právě skutečnosti kolem této firmy, která tedy se jeví jako ta, která vlastně podala pomocnou ruku v době, kdy vlastně těch zdravotnických ochranných prostředků bylo nedostatek. To, že dnes už evidentně ty vlastně pro zdravotnické prostředky byly velmi významně dražší
a možná nejenom z, vlastně od této firmy, ale třeba i od některých dalších, to je, myslím si, bude na tom, aby to zhodnotil, a já jsem tomu ráda, že NKÚ se k tomu postavilo, že provede kontrolu těchto nákupů, a myslím si, že je to zcela správně. Na druhou stranu si musíme vždycky uvědomit, že žijeme, když to řeknu, v kapitalismu, žijeme v době, kdy prostě rozhoduje i nabídka, poptávka, kdy rozhoduje rychlost, jakou je dodán ten zdravotnický materiál potřebný, teď tu vlastně konkrétně v této věci, a že bohužel si myslím, že ministerstva nebo vláda nezareagovala včas, aby řekněme nějakým způsobem i stopla některé nárůsty těch finančních prostředků, které šly až za hranu, protože to jsou to jenom tyto nákupy, které dělala vláda, konkrétně tady ministerstvo zdravotnictví, ale vemte si, jak se velmi výrazně zvýšily ceny třeba různých dezinfekcí a dalších věcí, kdy vlastně ti výrobci velmi rychle zareagovali a najednou ty věci byly mnohonásobně dražší. Ale tady právě měla podle mě vláda rychleji zareagovat a včas a řekněme některé ty věci stopnout, ale asi to nemohla udělat, když ona sama v té první fázi nakupovala velmi, velmi draze. To je taková ta česká vyčůranost, když to takto nazveme, protože právě o produkty, o které nebyl dříve takový zájem, tak byly laciné, sotva se o ně zájem zvýšil, tak najednou se zvýšila i ta cena, nabídka, poptávka. Sám majitel totiž společnosti La Factory měl přiznat, že měl marži 20% a zisk mezi 6 až 8%. Kolik to zhruba dělá v rámci jejich objednávky nebo dodávky těch materiálů z Číny? Já si myslím, že tady jenom, myslím si, že ten zdroj, z kterého čerpáte, myslím, tam jenom odhadoval na nějaký řádově vlastně desítky milionů zisku pro tuto firmu. A myslím si, že já prostě takovéto počínání považuji za nemravné. Nicméně obhájci tohoto, ten vlastně obhájci toho, že zisk je nade vše, a když je ruka páně s prominutím otevřená, to znamená, jsou tady veřejné peníze a stát to zaplatí, tak proč bychom se s prominutím nenapakovali? To je takový ten kasinový systém, oni se zaštiťují kapitalismem, ale v podstatě je to socialismus. Je to problém v tom, že přesně tak, že to platíme my všichni. A přitom platíme to my všichni, ale do kapsy jednotlivců nebo nějaké skupiny. Na druhou stranu je jasné, pořád je třeba zdůraznit, že v momentě, kdy není nikde nic na trhu, nemůžete nikde nic sehnat, tak prostě musíte vzít to, co je, ale určitě by bylo lepší, kdyby ministerstvo zdravotnictví postupovalo aspoň podobným způsobem jako ministerstvo vnitra, protože ty stejné, aspoň podle informací z veřejných zdrojů opět, ty nakupovaly ty též věci, ale o polovinu levněji. Takže tady podle mě tohle je velké selhání. Velké selhání vlády, protože jestliže dvě ministerstva stejné vlády nakupují v tak velkém rozdílu, kdyby to byl malinkatý rozdíl, tak asi bychom to mohli tolerovat, ale v tak velkém rozdílu, tak to je podle mě hanebné. Vy sice říkáte, že se jedná o selhání vlády, ale vy v podstatě jste také členkou rady VZP. A VZP má také své máslo na hlavě, protože lidé se třeba skládají ve sbírce na plicní ventilátor, myslím, že v Ústí nad Labem to bylo 10 až 12 milionů, lidé šijí roušky zdarma a tak dále, ale místo toho ředitel VZP Zdeněk Kabátek měl odměnu 1,2 milionu korun, pouze odměnu, nikoli plat, to má asi 300 tisíc, teď nevím jistě. Tomu také odsouhlasila rada VZP, není to pravda? Správní rada VZP skutečně ze zákona má v kompetenci odsouhlasit odměnu řediteli, jakémukoliv, nejenom současnému, ale protože já jsem členkou správní rady už a pamatuji více ředitelů, když to řeknu takto, tak vlastně VZP se řídí zákonem, v tom zákoně je to jasně napsané, jaké je odměňování, jaké jsou odměny, jsou stanovena přesná kritéria, podle jakých a manažerská smlouva s ředitelem, takže je to tam jasně stanovené a musím říct,
říct, že v době, kdy byla VZP ve špatné finanční kondici, tedy v době, kdy pan ředitel Kabátek přebíral tuto pojišťovnu ve velmi po řediteli Horákovi ve velmi špatné kondici, takže v té době, i když na odměnu měl nárok, tak ji nedostal a on ji sám ani i odmítl. Nyní je zdravotní pojišťovna, řekneme, v dobré finanční kondici a moji kolegové a kolegyně ve správní radě se rozhodli, že na základě přísně stanovených kritérií odměnu v této velikosti schválí. Já nechci si tady dělat svoji vlastní politiku, protože já jsem přesvědčená o tom, že pan ředitel Kabátek je dobrým manažerem a dobře spravuje nemocnici, zdravotní pojišťovnu a že je špatně to nastavení, protože my jako KSČM nikdy nehlasujeme pro odměnu, ale ne proto, že bychom si mysleli, že pan ředitel Kabátek špatně pracuje, ale protože si myslíme, že v době, kdy právě, tak jak jste říkal, je ještě hodně péče, která je nehrazená a kdy ještě lidé se musí někdy skládat na to, aby byla ta péče zaplacená, protože není hrazená z veřejného zdravotního pojištění ze zákona. To není nějaké rozhodnutí zdravotní pojišťovny, že něco nebude hradit. Ona prostě ze zákona některou péči hradit nemůže, protože to musí být prostě napsané v úhradové vyhlášce. Tato péče prostě musí být hrazená a některá prostě nemůže být. Tak dokud tato péče, dokud si ještě lidé budou skládat a veškerá péče nebude hrazená, tak do té doby je špatně nastaveno odměňování. A to je takové trošku alibi, protože vy se zaštitujete tím, že je to tak nastavené a my v podstatě za to nemůžeme, že jsme mu to odsouhlasit museli a my za to nemůžeme. My s tím ne, nemůžeme jsem, dělat. To jsou jako úředníci. Jestli jste si všimnul, tak já jsem vlastně jasně řekla, že ano, je to takhle nastaveno, že my jako KSČM a já osobně proto nikdy nehlasuju, také jsem proto nehlasovala, ale že chápu, že moji kolegové na to mohou mít názor jiný, že mohou ocenit tu práci toho ředitele. Jinak samozřejmě musíme si uvědomit, že i když to vypadá hrůzostrašně a skutečně hrůzostrašně v tom smyslu, že někdo dostane milion odměnu, což je obrovské číslo, zvlášť pro ty, kteří mají velmi nízké příjmy a tak dále, tak je to obrovské číslo, ale z pohledu toho, kolik vydává, kolik vlastně miliard denně vydává zdravotní pojišťovna na hrazení péče, tak je to velmi malé číslo. A je to prostě bohužel takto nastaveno, že v manažerských pozicích, a to nejenom ve zdravotní pojišťovně VZP, ale v dalších státních a polostátních podnicích jsou prostě takto nastaveny platy. Zeptejme se, kolik bere ředitel pošty, zeptejme se, kolik bere ředitel ČEZu a tak dále. Jo, tak samozřejmě na to se mnoho nepoukazuje, protože tam není ten faktor toho hrazení zdravotní péče, ale každopádně takto je to bohužel naší zemi nastavené. Je to nastaveno špatně. Co třeba firma, pojďme dále na další firmu Baptist Medical z Červeného Kostelce, což je jedna z prvních firm, se kterou ministerstvo zdravotnictví uzavřelo smlouvu, ale přímo tato firma Baptist Medical z Číny neobjednávala, měla své prostředníky fakticky. Jak to s nimi je? Ministerstvo zdravotnictví z začátku tady tápalo, jak si hledalo firmy, které by se ucházely o tyto zakázky a myslíte, že tato smlouva s firmou Baptist Medical byla dobrou smlouvou? Já opět nemohu hodnotit, protože nemám informace, mám skutečně informace pouze z otevřených zdrojů. Pokud by to bylo tak, jak naznačovala některá média, tak skutečně bylo velmi podivné, že firma, která sama tyto ochranné prostředky, konkrétně respirátory, nevyrábí, protože firma Baptist Medical je samozřejmě velmi, je firma, která vyrábí zdravotnické prostředky ochranné a velmi kvalitně a je to firma, která je z mého regionu, konkrétně právě z okresu Náchod, firma, kterou velmi dobře znám ve smyslu té dobré práce, kterou odezdává, tak to, že měla za úkol nebo byla s ní uzavřena smlouva, pokud tomu také na to, aby dodala ty respirátory, které sama nevyrábí, tak samozřejmě musela opět využít zprostředkování a to samozřejmě vždycky přes ty zprostředkovatele je dražší. Myslím si, že všechny tyto věci by měla skutečně posoudit
nezávislá instituce, konkrétně Nejvyšší kontrolní úřad, a mělo by se říct, jakým způsobem to bylo a jestli to tedy bylo nebo nebylo v souladu. Zatím to nevypadá, že by to byla jenom jaksi snaha pomoci a ani snaha pomoci, ale velmi rychle, protože tam samozřejmě za tu rychlost je nějaký příplatek, když to řeknu, ale je otázka, jestli to bylo skutečně adekvátní a jestli si někteří skutečně nenamastili v uvozovkách kapsu více, než by bylo, řekněme, nějakým způsobem akceptovatelné. Takže každý z těch prostředníků si také určitě namázl svou patřičnou marži nebo provizi, řekli bychom, o kterou stoupla ta konečná cena. Já bych chtěl jenom zdůraznit, že vycházíme z medializovaných informací, ty informace jsme si nevymysleli, pouze se pozastavujeme nad tím, zda tyto zakázky jsou průhledné a jak, protože v rámci tohoto nouzového stavu vlády mohou zadávat jednotlivé zakázky firmám bez výběrového řízení, což je nutné zdůraznit. Vy si tedy nemyslíte, že ministr zdravotnictví Adam Vojtěch z hnutí ANO by měl nést konečnou odpovědnost za případné předražené zakázky během nouzového stavu, že má přehled o tom, za kolik byly objednávky dohodnuté i po odeznění pandemie koronaviru, že v podstatě až se bude jaksi revidovat, sumarizovat ta situace, kdo si kolik řekl na zakázkách? Já si myslím, že samozřejmě ministr zdravotnictví nese část odpovědnosti, ale musíme si přiznat, že i ministr musí být odkázaný na informace, které mu dají jeho spolupracovníci. Jeden sám jediný člověk nemůže v takto vypjaté situaci opravdu vědět úplně o všem. To nejde. Je odkázaný na to, co mu někteří jeho spolupracovníci, kterým důvěřuje, řeknou. Možná, že to v konečném důsledku je samozřejmě formálně něco, za co je zodpovědný ministr. Ale já tady bych řekla, že tady musí být zodpovědnost celé vlády, ne jenom ministra, a mělo by se skutečně dojít k tomu vyšetření nezávislou institucí, znovu zdůrazňuji, máme Nejvyšší kontrolní úřad, a pokud lidé pochybili, ať už to je pan ministr, nebo jeho spolupracovníci, třeba jeho náměstci, nebo jeho vedoucí odboru a tak dále, tak by to mělo být vyšetřeno a tito lidé by měli nést konkrétní zodpovědnost, pokud došlo k poškození vlastně nás všech, protože ty peníze nejsou nějaké peníze z kapsy pana ministra nebo pana předsedy vlády, ale jsou to naše peníze, nás všech občanů České republiky. Pojďme se podívat na další téma. Mnohé studie jasně ukazují na to, že pravidelný přísun vitaminů, zejména vitaminu C, snižuje riziko nakažení COVID-19, nejen na COVID-19, ale i dalších podobných chorob chřipkového typu čistě. Nemáte pocit, že se takový faktor neobjevuje v médiích, nebo že ani politici příliš často nezdůrazňují, jestli vitamíny je to nejlacinější možnost, jak bojovat s koronavirem, respektive s viry chřipkového typu, ale místo toho se jaksi vyčkává na zlaté vejce farmaceutů, a to je spásná vakcína. Nemáte pocit, že se marketingově upozaďuje význam vitamínu pro boj s koronavirem v rámci posilování naší imunity, protože na tom se farmaceuti přece jenom nenapakují tak, jako na vakcíně, kterou si vymodlí? Tak já bych přece jenom nebyla asi úplně tak přísná, protože zdůrazňování takových těch obyčejných věcí, jak bojovat proti pandemii, proti nákaze, tak tady dochází. To znamená, objevuje se pravidelně informace o tom, máme si mít ruce, jak máme žít, že máme skutečně žít takovým tím zdravým způsobem života, což určitě přísun vitamínů a další ten zdravý způsob života, stravování a tak dále, že se o tom hovoří, že se o tom hovoří dlouhodobě, možná ne tak nevěnuje se tomu tolik pozornosti v tom marketingu, jako se věnuje všelijakým reklamám na různé doplňky stravy, což já velmi nemám ráda vůbec, a vlastně úplně skoro ze zásady doporučuji nekupovat věci, na které se dělají reklamy, protože tam samozřejmě obrovské peníze jdou právě na reklamu a o to by mohl být ten výrobek třeba levnější, ale to je můj osobní přístup. Každopádně je třeba připomenout, že nejenom
vitamíny a zdravý způsob života, pomáhá proti všem nemocem chřipkového onemocnění, ale chtěla bych zdůraznit, že se také by mělo hovořit o velmi přínosném, velkém přínosu očkování třeba právě u těch chřipkových onemocnění, kdy Česká republika na tom třeba v očkování proti chřipce není na velké úrovni, zaostáváme za ostatními zeměmi, přitom prokazatelně toto očkování je, pomáhá proti chřipkovým onemocněním. A další věc, kterou bych zdůraznila, a i když to není zatím nijak vědecky potvrzené, zatím se o tom jenom, řekněme, trošičku hovoří, když se srovnává ty dopady té pandemie třeba v těch bývalých socialistických zemích a v těch zemích na západ od nás, kdy, řekněme, ten průběh tam je mnohem horší, a dává se to do souvislosti i s tím, že právě třeba konkrétně v Československu a později tedy v České republice jsme kladli velký důraz na povinná očkování proti různým infekčním chorobám, které byly samozřejmě i v minulosti a jsou i dnes smrtelné. A kdy jsme dokázali, vlastně měli jsme až 95% proočkovanost, která umožňuje, abychom měli tu takzvanou kolektivní imunitu. Bohužel později, tím, jak jsme se čím dál méně setkávali s těmi příšernými vlastně důsledky těch infekčních chorob, kdy už nám lidé neumírali a už prostě nebyli třeba doživotně postižení, kdy jsme zlikvidovali vlastně tyto infekční choroby, tak jsme se jich přestali bát a různí odpírači očkování způsobili to, že u některých mnohem, řekněme, infekčnějších a chorobách, jako třeba spalničky, které jsou mnohem víc nakažlivé než třeba současný vlastně COVID-19, tak jsme vlastně ustoupili od těch očkování, nemáme takovou proočkovanost, nemáme tu kolektivní imunitu, a to jsou věci, o kterých bychom měli také hovořit. Takže určitě to, co jste říkal, má svoje opodstatnění, také čekání na vakcínu proti koronaviru asi nebude úplně jednoduché, protože normální běžný vývoj vakcíny trvá i těch 12 až 15 let, takže to není tak jednoduché. Totiž já jsem se setkal i s několika lidmi, i více lidmi, kteří se právě nechali očkovat proti chřipce na začátku sezóny a potom tu chřipku stejně dostali, tak kdo ví, jak je to, jak si spolehlivé v rámci očkování proti chřipce v rámci těch sezón jednotlivých, které nacházejí a kdy ta chřipka v podstatě prodělá určitý stupeň mutace. Ale k posílení mého podezření nemalou měrou přispívá i skutečnost, že se Evropská unie dokonce na svém zasedání zavázala jako součást Mezinárodní aliance, že získá 7,5, myslím, miliardy euro, aby pomohla najít vakcínu na COVID-19. Takže opět místo jaksi laciného řešení posilování imunity lidí vitamíny, drahé řešení vakcíny v rámci Evropské unie. Totiž jednou věcí je očkování proti infekčním nakažlivým nemocem typu spálniček, záškrtu nebo tuberkulózy, jak jste nadnesla, a dalších chorob, které se nám podařilo vymítit v rámci civilizací, když mnohé, řekněme, etnomatky s veganskou stravou si z nepodloženého strachu z těchto očkování vytvořili trend. Nemám na mysli, jak se vakcínu, to podotýkám. No. Ale jinou věcí je snít o vakcíně na koronavirus, který se vyznačuje rychlou mutací během několika týdnů, a podle dalších výzkumů vyléčený pacient s COVID-19 má mnohem větší šanci být znovu nakažený po druhé než člověk, který chorobu ještě neprodělal. Není tedy ono snění farmaceutů o zázračné vakcíně spíš přáním, jak si pořádně se napakovat, než že by jejich prvořadým cílem mělo být zdravý obyvatel? Já si asi úplně nesouhlasím s tím, že by tady bylo, že by vlastně to bylo úplně neopodstatněné, to úsilí o to, aby byla ta vakcína vlastně objevená, aby mohla být použita. Protože samozřejmě prokazatelně
na toto onemocnění COVID-19 umírá velké množství lidí. To je prokazatelné a zatím nevíme v podstatě toho mnoho. Nevíme o tom, jakým způsobem tomu zabránit. Řešíme jenom ty následky. Takže určitě ten vývoj, vždycky vývoj proti vakcíny, očkovací proti nemoci je určitě zase o něco lepší, než přímo vývoj nějakých léků, i když ten samozřejmě je také důležitý, protože už jakoby ta prevence, ta ochrana je vždycky lepší, než potom už to řešení těch následků. Takže já si myslím, že vývoj té vakcíny je dobře, že se na to směřují finanční prostředky. Musí to být jedna, stejně tak, jako se věnují finanční prostředky na to, aby byl nalezen účinný lék, protože pro nás skutečně musí být prioritní, abychom zabránili úmrtím a abychom vlastně ochránili ty občany nejenom naší země, ale prostě celého světa. Takže tady já bych s tím úplně nesouhlasila, musí jít všechno ruku v ruce, souběžně a skutečně je všechny ty informace, které jste i říkal, problém kolem COVID-19 možná je v tom, že se objevují každý den informace velmi rozporuplné. Jedna informace říká, velmi rychle mutuje, přijde druhá vlna, je rychleji onemocní, zase přijde druhý den a tam zase jiný vědec se vyjádří, že tomu tak není. Takže bohužel těch informací je příliš velké množství a jsou velmi rozporuplné. To je, myslím, řekněme, jedna z takových stěžejních vlastně věcí, které provází právě tuto pandemii. My dostáváme velmi rozporuplné informace i od lidí, které považujeme za autority. Ano, to máte úplnou pravdu, ty informace jsou velmi rozporuplné a jejich velký tok každý den. Přece jen já s očkováním na COVID-19 poněkud nesouhlasím na rozdíl od jiných nemocí, protože to samozřejmě bylo prověřené civilizacemi, že jsme je vymítili, že se nám to podařilo a vidíme, jaké, řekněme, choroby vznikají mimo území Evropské unie. Lidé se samozřejmě ochotněji nechají očkovat na choroby, u kterých mají pocit, že hrozí bezprostřední riziko, než na ty choroby, které jsme vymítili, už se nesetkali s těmi morovými ránami například, které opravdu postihly, nevím, polovinu obyvatel. Nemáte ale pocit, že se mediálně to riziko smrtelného ohrožení COVID-19 umocňuje, zesiluje, prohlubuje tak, aby se vytvořil kolektivní pocit smrtelného ohrožení každého z nás, aby lidé právě z tohoto důvodu byli tvárnější a ochutnější se nechat očkovat zlatým vejcetem farmaceutů, nějakou báječnou vakcínou, že když patřičně mediálně zmasírujete lidi, tak jsou ochotnější podniknout třeba invazi do Iráku v domnění, že tam jsou zbraně hromadného ničení. Stejně tak, jako jsou ochotnější podniknout invazi do lékáren ve snaze zajistit si onu vakcínu. Určitě máte pravdu v tom, že ten strach je faktor, který nás velmi ovlivňuje. A dokonce já jsem četla někde nějaký výzkum, že ve Spojených státech amerických v podstatě lidi, kteří jinak docela v Americe se hodně vlastně se bojuje proti tomu takové té povinnosti se očkovat proti čemukoliv. Tam si je těch odpíračů větší množství ještě než u nás a ještě tedy dostávají mnohem větší slovo v tom širším povědomí, ale v momentě, kdy ucítili strach právě z COVID-19, tak vlastně ta ochota se nechat očkovat byla mnohonásobně větší. Takže v tom určitě máte pravdu, že ten strach je velmi významný faktor, proto bychom měli klást velký důraz na té informovanosti, na tom, abychom zbytečně nešířili paniku, abychom učinili všechna opatření, která zamezí tomu, aby eventuálně v některých těch rizikových skupinách byla ta úmrtnost větší nebo velká, nebo aby vůbec byla, protože samozřejmě jinak se dneska nyní potvrzuje, že u většiny jedinců, že má toto onemocnění jen minimální průběh a nebo dokonce někteří prodělávají tuto nemoc, aniž by o tom vůbec věděli. Takže je tady věc, že opravdu strach a vyvolávání paniky není na místě a to by skutečně měli i
myslím si, že k tomu přispívají i některá média, která v podstatě přebírají všechny informace a místo, aby ty lidi uklidňovali, tak je vlastně straší. Já jsem si třeba všiml, to je taková vsuvka, že na České televizi informovali vždy o nakažených COVID-19, nakažených koronavirem a teď začali informovat o úmrtích způsobených COVID-19, že se to informační pole jaksi překliklo na tu úmrtnost místo nakaženost. Jo? Že to je další level, další kolo, další cyklus. Nevím, zda je to v nějaký záměr, nebo nevím, čím to je způsobené. Já samozřejmě si říkám, je to tak, je pravda, že by se měly používat, řekněme, co nejvíce ověřené informace, co nejvíce informace, které jsou pravdivé, ale v takovém tom všeobecné té rovině bychom měli spíše klást důraz na to pozitivní, to znamená, kolik máme vyléčených, kolik a tak dále. Myslím si, že ta studie, která vlastně probíhala a výsledky, které dnes v podstatě vlastně dopoledne prezentovali na ministerstvu zdravotnictví, ukazují, že máme tuto pandemii nebo tu nákazu máme, řekněme, pod kontrolou, že vláda a lidé, kteří jsou zodpovědní za tyto věci, udělali, řekněme, i když udělali hodně chyb, tak ale v zásadě zatáhli za tu záchrannou brzdu včas a udělali kroky k tomu, aby u nás lidé byli v bezpečí. Dodává Soňa Marková, stínová ministryně zdravotnictví za stranu KSČM, která zůstává naším hostem na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a po písničce budeme pokračovat dál. Příjemný večer, dobrý poslech. Naším hostem na Svobodném vysílači zůstává i nadále Soňa Marková, stínová ministryně zdravotnictví za stranu KSČM. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Totiž Bill Gates třeba v rozhovoru pro elitní nadaci TED, Technology Entertainment Design, odhalil, že pro obnovu globálního cestování po světě budou lidé muset mít průkaz digitální imunity, takzvaný COVID pas, který ponese informace o tom, jestli je člověk očkovaný proti COVID-19, anebo jestli v minulosti nemoc prodělal. Nikdo bez digitálního průkazu se už nikam v blízké době nedostane. Nemáte pocit, to video mimochodem tady mám i z titulky, nemáte pocit, že koronavirus má být jaksi zneužitý pro zavedení podobných drakonických opatření v rámci povinného očkování a rozdělování společnosti na společnost první a druhé kategorie, ti, co jsou očkovaní a ti, co nejsou, protože tato informace o tom očkování se zřejmě stane součástí biometrických záznamů v pasech, stane se klíčovou i pro učitele, prodavače, pokladní úředníky, prostě pro miliony zaměstnanců ve službách, kde lidé přicházejí do kontaktu s většími objemy lidí. Dokonce britský ministr zdravotnictví Matt Hancock tento plán Billa Gatese potvrdil s tím, že občané budou pouštění z karantén jenom na základě certifikátů, že prošli nemocí anebo že jsou očkovaní. To video tady taky mám jeho. Takže opět lidé první a druhé kategorie, očkovaní, neočkovaní. Tady je vyložený asi záměr globálně tlačit na to očkování za každou cenu, i když se vůbec neví, jestli to má smysl nebo nemá, jak jste sama říkala, ten vývoj vakcíny trvá 10 až 12 let. Je to takové, bych řekl, prapodivné. Tak já bych asi nejprve, já jsem zaznamenala samozřejmě velmi okrajově tuto informaci od Billa Gatese, že tedy nebude možné cestovat vlastně stejně před, jako to tomu bylo před pandemií COVID-19. Nicméně jinak v širokém povědomí tato informace není, nikdo ji dále nepotvrzuje. Těžko může někdo chtít, abychom byli očkovaní proti COVID-19, když taková vakcína neexistuje. Takže myslím si, že je to trošičku takové, Bill Gates je vizionář, ale na druhou stranu jeho povídání o tom, že lidé budou muset mít průkaz digitální imunity, tak si myslím, že to je ještě velmi, pokud vůbec někdy, tak velmi, velmi vzdálená budoucnost, protože ono by to snad mělo být dokonce ve formě nějakého čipu implantovaného pod kůží, což mi přijde jako hodně jakoby z říše, takové trošku science fiction. Trošku mě tam také jsem slyšela nějaké informace o tom, že vlastně tyto věci se již testovaly někde v Bangladéši. Tam bych byla tedy velmi opatrná,
opatrná, ano. Co se týká testování na lidech a tak dále. Takže tady si myslím, že nám to určitě nehrozí. Myslím si, že lidé budou vždycky opatrní k tomu, aby nad nimi, aby takováto věc byla vlastně povinná, nebo aby vůbec něco takového jsme připustili. Já rozhodně bych takové věci nepřipustila a rozhodně mě to přijde spíše v takové říše snů. Nicméně, co se týká toho očkování, já prostě budu vždycky ta, která bude propagovat to, že jestliže mohu zabránit nějaké nemoci a prokazatelně ta vakcína ve formě očkování je účinná a prospěšná, taky budu vždycky proto, aby se lidé nechávali očkovat a aby u těch nejzávažnějších chorob bylo třeba i to očkování povinné, protože víme, že mnozí lidé právě proto, že se nesetkali nikdy s těmi následky, tak vlastně odmítají, ale přitom si neuvědomují, že ta proočkovanost v vysokém procentu znamená ochranu i pro ty, kteří být očkováni z různých zdravotních problémů být nemohou, a to bývá zhruba tak 5% té populace. Prostě jsou lidé, kteří z různých důvodů, a musíme říct, že jsou i ti, kteří skutečně se třeba setkali s těmi následky toho očkování u svých třeba dětí, které byly velmi závažné. Oni i takové případy jsou, protože bohužel vakcína je lék, je to prostě léčivý přípravek, je to něco, co může mít i negativní, může to mít i negativní dopady. A proto já tyto lidi se snažím i pochopit, ale samozřejmě v tom všeobecném pohledu je to, že to očkování přinese vždycky více toho užitku pro celou tu společnost. Ano, samozřejmě nehovoříme o hexavakcíně, protože tam je tuším 10 až 12 chorob, které se píchnou do toho malého tělíčka dítěte, co už je moc právě, tak si myslím, že by to mělo pokračovat jednotlivě v rámci, pokud vůbec to očkování má být. Ale my tady hovoříme, vy tvrdíte, že prohlášení Billa Gatese je z říše snů, jaksi science fiction. Bohužel to ale potvrdil právě Matt Hancock, britský ministr zdravotnictví, že budou lidé propouštění z karantény na základě toho certifikátu, zda prošli tou nemocí. A navíc podle nedávných informací ze středy 29. dubna německá vláda plánuje předložit do Bundestagu návrh zákona na zavedení imunitních karet pro všechny německé občany. Přesně podle právě toho doporučení Billa Gatese, který totéž ve Spojených státech nazývá COVID pasy, imunitní karta v Německu by měla obsahovat informaci o prodělané nemoci COVID-19 a budou jí vyžadovat německá letiště, německé aerolinky, německé dráhy, autobusové společnosti, provozovatele MHD ve městech, veškeré německé úřady a zdravotnická zařízení. Takže opět tady vidíme, jak se krásně opakuje ten týž narrativ, jaksi scénář. Bill Gates něco prohlásí, následně britský ministr zdravotnictví Matt Hancock to potvrdí, o pár týdnů německý Bundestag chce zavádět tatáž opatření. To je takové, nevím, když to člověk srovnává vedle sebe ty různé výroky a opatření zavádění, tak všechno směřuje podle mě k takovému tomu očkování za každou cenu, kde není tím prvořadým cílem zdraví obyvatel. Mně to tak přijde, ale nechci vás samozřejmě tlačit do nějakých výroků nebo tak. Já bych k tomu možná jenom podotkla, že ne všichni představitelé státu jsou vzdělaní a osvícení. Konec konců výroky pana prezidenta Trumpa o možnosti vlastně píchnutí dezinfekce svědčí o jistých ne úplně předpokladech v těchto věcech, ale na druhou stranu, že ta prohlášení mohou být různá, možná i pod určitým tlakem, protože každá země, o kterém hovoříme, má oběti, má velké ztráty ekonomické a další a nějakým způsobem reaguje na to, čím procházíme, co je úplně nové pro naši společnost. Tak předpokládám, že pokud dojde k nějakým takovýmto opatřením, že zaprvé každý stát je v této věci suverénní, a já pořád si myslím, že Česká republika je země, kde se řídíme zdravým rozumem. Takže předpokládám, že a také tím, že zdraví občanů a ochrana je zdraví občanů je pro nás prioritní. Co říkáte, poslední věc, než se dostaneme k dalšímu tématu, na výroky doktorky Soni Pekové, která prohlásila, že tento současný virus SARS-CoV-2
má v sobě některé genetické charakteristiky, některé sekvence, které nejsou přírodního původu. To je autorizovaný, certifikovaný výrok doktorky Soni Pekové, která se už přímo podle jejich vlastních slov těší na to, až se tyto autentické vzorky dostanou do rukou vědcům. To video tady taky mám s ní. Tam došlo totiž k precizní mutaci velína, čili jaksi tělíčka nebo základu toho viru, jak ona to popisuje, což takto v přírodě podle Soni Pekové vůbec neprobíhá. Tam mutují pouze jakési okrajové polymery, bílkoviny, jako kdyby končetiny toho viru, jo. Ale ten základ viru, ten velín, to tělíčko, tam došlo k tak precizní a hlavně rozsáhlé reorganizaci, přestavbě, vložení nových prvků, vymazání jiných prvků, inzerce, delece a tak dále, přímo v tom základu, v tom velíně toho viru. A Soňa Peková právě tvrdí, že tak precizní mutace základu viru není přírodní povahy, že v přírodě by to takto nikdy nemohlo proběhnout, takto precizně a rozsáhle přímo ve velíně toho viru, kam vůbec jaksi přírodní mutace, přirozená mutace nezasahuje, neprobíhá. Jak pohlížíte na toto podezření špičkové české vědkyně? Já se nebudu pouštět žádných velkých odborných debat na toto téma, protože nejsem skutečně odbornice na tu molekulární genetiku jako paní doktorka Peková, a kterou tedy jsem do této doby vůbec neznala. Vlastně se zmedializovala díky, řekněme, své laboratoři soukromé, která odhalila dva případy nákazy u lidí, které předtím byly odmítnuty státní institucí. Takže tak se objevily vlastně i názory právě na to, jestli tedy je to živočišného nebo umělého původu. Je třeba podotknout, že já podle toho, co jsem si o paní doktorce přečetla, tak ji považuji za specialistku, že se specializuje ve své laboratoři na velmi vysoké úrovni právě na ty věci kolem zvířat, takže určitě je odbornicí. Nicméně tyto závěry, které učinila, jsou zatím ojedinělé, i když ne úplně, že by byla jenom ona sama, ale nejsou nějak jinde potvrzeny odborně, takže já určitě si počkám na to, že pokud takovou tu hypotézu vlastně vyslovila, nějakým způsobem jí i zdůvodnila, že se toho ujmou i další specialisté, genetici, molekulární specialisté a tak dále, kteří nám případně buď to potvrdí nebo vyvrátí tento závěr. Pojďme na poslední téma našeho rozhovoru. I před nouzovým stavem jsme se potýkali se situací, že nemocnice neměly dostatek, to je jedno, zdravotnického personálu, což se s příchodem koronavirové krize ještě prohloubilo. Vláda na to nově zareagovala tak, že v nemocnicích nově povolili pracovat lékařům z takzvaných třetích zemí, tedy zemí mimo Evropské unie, bez potřebných aprobačních zkoušek. To je sice nepopulární řešení u mnohých, Senát dokonce vystoupil proti tomuto návrhu. Ale jak jinak ten podstav v nemocnicích personálu zlepšit, abychom k takovým řešením nemuseli sahat i mimo nápor pandemie koronaviru? Je třeba říci, že tento záměr vlastně nebude uskutečněn, protože nebyl přijat. Takže to jsou nové informace, o kterých nevím. Takže Senát se proti tomu ohradil. Já sama jsem neměla, když vlastně ten zákon procházel poslaneckou sněmovnou právě teďka v době toho nouzového stavu, té legislativní nouzi, jsem neměla úplně s tím veliký problém, protože pokud by ten zákon byl ošetřen tak, že by to skutečně bylo jenom na tu dobu, kdy nám hrozí akutní nedostatek těch lékařů, a tito lékaři jsou ty, kteří sice nemají ty zkoušky u nás, ale jsou vystudovaní lékaři v jiných zemích a mají tedy tu odbornost a budou pracovat pod dohledem, nebudou pracovat samostatně, tak pokud by to bylo takto nastaveno a bylo by to skutečně jenom v době té největší nouze, tak asi bych s tím neměla problém.
Samozřejmě jako řešení dlouhodobého nedostatku lékařů v akutní péči, tak to samozřejmě nemůže být řešení. Na druhou stranu mám některé informace o tom, že tak, jak nastavila Česká lékařská komora, řekněme, ty zkoušky pro ty lékaře, kteří přicházejí z jiných zemí, třeba z Ukrajiny a podobně, že nejsou nastavený tak, aby ten lékař byl vůbec schopen ty zkoušky udělat. Teď došlo k určitému zmírnění, takže předpokládám, že to bude lepší a že nám jde o to, samozřejmě u těch lékařů je veliký problém a i u sester z jiných zemí, ten spíše nejenom ta odbornost, ale i ta schopnost dohovořit se, domluvit se, porozumět pacientovi a vlastně porozumění vzájemné. Takže znalost jazyka českého je velice důležitá pro to, aby tito lékaři mohli u nás pracovat. Kromě té potvrzení odbornosti, tak také i ta schopnost komunikace v českém jazyce je velice důležitá. Určitě lékaři z jiných zemí nejsou řešením pro dlouhodobý nedostatek lékařů v akutní péči. My jsme tu nadnesli právě toto téma lékařů, cizích lékařů v České republice, v českých nemocnicích. Jak bychom ale měli pohlídat, aby se tyto výjimky nestaly pravidlem pro dlouhodobé řešení nedostatku lékařů v některých českých regionech, protože ti lékaři, kteří díky složité atestaci, myslím čeští lékaři, utekli na západ a mnozí tam už zůstali, tamnější zdravotnictví tak přišlo ke špičkově vyškoleným českým lékařům, doslova jim spadli z nebe, aniž by do jejich vzdělání ty státy musely investovat jedinou korunu. V podstatě jsme jim zaplatili my. Tak na české platy je asi těžko přilákáme zpět, tak jak pohlídat, aby nedocházelo ke snižování kvality poskytované péče českým pacientům v českých nemocnicích, na což si už začínají mnozí pacienti stěžovat, právě protože odcházejí čeští lékaři do zahraničí a místo nich nebo je nahrazují tě lékaři ze zahraničí, ale bohužel z východu a s jaksi s menším vzděláním, co se týče jejich zkoušek a řekněme předpokladu pro tuto profesi. Zase narazili jsme na problém, který je dlouhodobý a má samozřejmě mnoho rovin. Já se domnívám, že nejdříve je samozřejmě jednou z věcí, které je důležité pohlídat, je kvalita vzdělávání lékařů v těch jiných zemích, řekněme, tak jak jste hovořil, na východ od nás, ale troufám si tvrdit, že s vzdělávání lékařů na Ukrajině, v Rusku, v dalších zemích je srovnatelné s tím naším. Nemyslím si, že by tito lékaři byli, co se týká odbornosti, méně připravení. To je jedna věc. Druhá věc, dále je tedy potom, to je to, o čem jsem hovořila, to znamená ty zkoušky, které vlastně dělají ti lékaři u nás, by měly být nastaveny tak, aby skutečně, jestliže lékař, který přijde z jiné země, třeba z Ukrajiny, tedy přijde k nám, už pracuje na našich pracovištích, už pracuje tam pod dohledem, tu kvalifikaci si získává, studuje český jazyk, aby mohl tedy být tím platným členem toho ošetřovatelského týmu nebo lékařského týmu, tak by mu mělo být umožněno nějakým rozumným způsobem, aby si tu kvalifikaci udělal tady u nás a mohl být tím lékařem. Nemělo by to být ale tak, že by naši čeští lékaři všichni odešli na západ od nás a k nám by přišli jiní. Ono to tak taky ani není. A podle posledního průzkumu, který jsem viděla mezi mediky, tak vlastně většina těchto mediků chce pracovat v České republice. Takže vždycky nějaké malé procento samozřejmě bude odcházet z různých důvodů a myslím si, že to nejsou jenom finanční důvody, protože samozřejmě řada lidí chce poznat tu medicínu i v jiných zemích, chce si zdokonalit i jazyk a tak dále, takže tady to v této rovině není, ale samozřejmě je na místě, abychom diskutovali o tom, že pokud lékař, lékařka vystudují v České republice
z prostředků vlastně toho státu, z finančních prostředků toho státu, tak by měli tu také určitým způsobem odvést tu práci u nás. Třeba získat zkušenosti v zahraničí, ale zase se vrátit a odvádět vlastně sloužit pacientům v České republice. To nastavení může být různé. Můžeme hovořit o tom, že ti, který vlastně studovali v různých programech postgraduálních a dostávali na to peníze od státu, tak aby se zavázali, že budou určitou dobu pracovat u nás, ale na to samozřejmě lékaři neradi slyší. Takže jenom bych chtěla ještě jednu věc dodat, že nejde jenom o finanční prostředky, jde i o to, a o tom potom volají lékaři dlouhodobě, aby se i vylepšil systém vzdělávání lékařů u nás, aby se lékaři mohli vzdělávat na více pracovištích v postgraduálním studiu a měli vlastně lepší podmínky pro to, aby mohli u nás pracovat. Protože nejde jenom o peníze. Mladí lékaři říkají, že důležité je taky třeba to, aby pracovali tam, kde mají dobré podmínky, že v ty nemocnice jsou dobře vybavené, že město, ve kterém jsou, nebo obec, kde pracují, že poskytuje vlastně dobré školy a dobré zaměstnání i pro jejich partnery a partnerky a děti. Pojďme na úplně poslední téma našeho rozhovoru, protože tak trochu stranou hlavního zájmu během nouzového stavu zůstává složitý dopad na rodinu, protože ne všechny rodiny se díky častějšímu společnému pobytu doma stmelují, vznikají ponorkové nemoci, absence soukromí, nedostatek soukromí a panují obavy i z nárůstu domácího násilí. Myslíte, že je teď mnohem složitější pro oběť takovéhoto typu násilí vyhledat intervenční pomoc, protože oni nemůžou v podstatě dost dobře komunikovat, kontaktovat azylové centrum, když je pachatel na blízku? Ano, to máte pravdu, tomuto tématu se nevěnuje příliš pozornosti, přitom už celkově se domácímu násilí v České republice nevěnuje příliš mnoho pozornosti. Myslím si, že Česká republika patří k těm, kde se tyto věci jakoby bagatelizují a že vlastně nedává se tomu ta podpora, jaká by měla ve skutečnosti být. A teď v době té pandemie, kdy dochází k tomu, že rodiny jsou skutečně izolovány, byl omezen ten volný pohyb a ty lidé musí být spolu i v době, kdy vlastně spolu být ani nechtějí. Může dojít i k tomu, že tam hraje větší roli větší konzumace alkoholu a dalších věcí, ponorková nemoc. Tak a kontaktovat přesně ta intervenční centra, kde jsou ty první poradci, poradkyně pro tyto lidi, tak je složitější, když máte toho agresora za zády. Teď jsem četla nedávno, že skutečně třeba některá intervenční centra v jižních Čechách, ale zaznamenala i tak 100% nárůst volaných, kteří volají na tato informační centra, to znamená. A protože se většinově to týká toho násilí týká žen, protože vlastně v podstatě více než 90% těch případů je, že agresorem je muž a tím, kdo je tedy postižený, je žena, tak je to samozřejmě velice, velice složité. A musím si říct, že do domácího násilí nepatří jenom násilí na ženách, ale také, že jsou hodně často týraní seniori, dochází i k týrání dětí a podobně. Takže to je to velmi široké téma a toto je veliká komplikace, ta pandemie, také i v tom, že třeba i když už se ten člověk, který se dostane do této situace, dovolá a jemu a radím a poradí mu, tak problém je třeba v tom, že v této době třeba nepřijímají ani azylové domy. A dostat se, protože jednou z věcí, kterou vám první poradí, je dostat se od toho agresora pryč. Složitější je určitě i vykazování na těch 10 dní, tak jak je to umožněno naším zákonem, protože zas opět tady ta možnost nakažení a tak dále, musí tam být asistence, potom i hygienické služby a podobně. Všechno je velice složité. Na druhé straně mohou být i nové věci, nejenom telefon, ale už i různé videorozhovory a tak dále. Takže každopádně ta věc je mnohem složitější a my bychom neměli být lhostejní k tomu, co se děje za našimi dveřmi, co se děje za stěnami našich bytů, pokud bydlíme v panelácích, a měli bychom si všímat těch lidí a případně pomoci. Takže a věnovat tomu celkově více pozornosti. To bych se právě zeptal, jsou nějak specificky hlídané případy, u kterých je domácí násilí prokázané, policie pravidelně situaci v konkrétní domácnosti monitoruje.
jak se přistupuje k těmto případům? Já se domnívám, že přesně nám chybí jakýsi úplný ten systém péče o tyto lidi, protože, když to řeknu velmi, řekněme, vulgárně, tak policie zasahuje v případě, že se už něco stane. A chybí nám prostě ta prevence, chybí nám větší, řekněme, chybí nám propracovaný systém práce s lidmi, kteří se setkají s domácím násilí. My máme máme skvělé vlastně neziskové organizace, jako je Bílý kruh bezpečí, jako je třeba Rosa, další. Máme ta intervenční centra, někde se tomu věnují víc, někde míň, a to je právě ono, že v některém kraji existují azylové domy pro tyto lidi, někde neexistují. Je to nesystémová záležitost. Zákonem se tomu věnujeme, ale není to úplně dotažené do konce, a to je jedna z věcí, kterou bychom měli ještě napravit. V tuhle dobu bych ještě připomněla jednu věc, nejenom domácí násilí, ale možná, co nás určitě by nás mělo hodně trápit, je to, že se do svízelné situace dostávají matky samoživitelky, mnohem víc, a myslím teďka tu sociální problematiku toho, že chybí finanční prostředky, úplně ty nejzákladnější, a nevěnujeme tomu tolik pozornosti, a mrzí mě, že vlastně stále nebyl přijat zákon o náhradním výživném, protože to je jedna z věcí, kterou KSČM také prosazuje dlouhodobě, ale která je stále odkládána, a není řešeno to, aby ty matky, většinou to jsou matky více než 90%, aby vlastně dostali ty finanční prostředky v době, kdy ten otec neplatí. Podle údajů z Národního plánu prevence domácího násilí přicházejí kvůli domácím útokům Česko ročně zhruba o 14,5 miliardy korun. Jedná se o negativní fenomén, který zřejmě vždy bude probíhat. Nicméně v rámci prevence, já si teď dovolím takovou lehce kacířskou myšlenku nebo úvahu, jo. Ale není domácí násilí dnes příliš jaksi přeexponovanou záležitostí, aby se na tom opět mohly na dotacích napakovat různé takzvané nízkoprahové kluby, sociálně aktivizační služby, mediátoři? A tak dnes jsou děti doslova ponoukané a nabádané k tomu, aby stále více věcí označovaly jako domácí násilí, které se pak větví do, řekněme, ekonomického násilí. Rodiče třeba nemají dost peněz, dají děti menší nebo malé kapesné, šup, je to ekonomické násilí, ospod, nástup, dítě musí uklízet, mít nádobí, šup, je to využívání dětské fyzické síly v domácnosti, ospod, nástup, jo. Nemáte pocit, že některé neziskové organizace pro zvýšení svého zisku, což je takový protimluv, antonymum, tak některé takové organizace děcka ponoukají k tomu, aby hledala různé typy domácího násilí i ve věcech, u kterých by to ty samotné děti třeba ani nenapadlo. A tímto samozřejmě nechci zlehčovat tu problematiku, jo, to podotýkám. Možná si teďka odporujeme v tom, co jsem řekla já, co říkáte, není vy, protože vypichujete, řekněme, věci, které samozřejmě se ojediněle stávají, ale nejsou podle mě v té problematice domácího násilí hlavní. Já říkám, a jsem o tom přesvědčená, protože jsem se touto problematikou se dlouhodobě zabývám, je to, že my vlastně díky právě těm neziskovým organizacím, které dlouhodobě v této problematice působí. Oni 30 let už dělají tuto problematiku, pracují s těmi, o které se nedokáže ten systém, který má vytvořený stát, úplně plně postarat, tak vlastně to dotvářejí. A jde mi především o tom násilí, o násilí na ženách, na seniorech. Co se týká těch dětí, tak to je problematika samozřejmě velmi specifická a může být i některé věci mohou být zneužitelné, ale znovu říkám, nemáme ucelený systém práce s těmi oběťmi toho domácího násilí, a správně jste řekl, že vlastně nejenom, že ty ženy
a většinově tedy jsou vlastně fyzicky týrány, je na nich pácháno násilí, samozřejmě psychické, které někdy je mnohem horší ještě než to fyzické, je ekonomické a tak dále, kdy těm ženám je zamezena možnost, aby se stýkali se svými rodinami, s přáteli a tak dále, tak to všecko existuje a velmi těžce se s tím nakládá. A máme každý rok i mnoho případů, kdy ty ženy jsou nejenom týrány, ale jsou úplně utýrány nebo zabity. A bývá to i utýrání dětí, takže na jedné straně určitě máme případy, kdy si děti zbytečně vymýšlí, ale myslím si, že pracovníci, kteří pracují v této problematice, dokáží velmi dobře odhadnout a rozpoznat, kdy se jedná o jakési účelové věci a kdy to skutečně je to násilí. Máme i mrtvé týrané děti, mrtvé týrané seniory, máme mrtvé týrané ženy. Pojďme tuto věc opravdu nezlehčovat a neopírat se o vlastně jednotlivé případy, ale řekněme si, zmapujme si, kolik vlastně žen máme v azylových domech, kolik máme prostě lidí, kteří jsou v zoufalé situaci. Vůbec nemáme zmapovaný seniory, kteří žijí v domácnostech a kdy se o ně takzvaně děti nebo příbuzní starají, ale řekněme si jak. Takže tohle je věc, která opravdu bych v žádném případě nezlehčovala a naopak bych tomu věnovala mnohem větší pozornost. Já se obávám, abychom se nepřibližovali právě k tomu norskému způsobu norlandizace, Barnevernetu, který jehož pracovníci navštěvují domácnosti, pronikají do toho rodinného kruhu, zkoumají třeba až v extrémních případech ledničky, zda má dítě nutričně vyváženou stravu v jednotlivých domácnostech a tak dále. Prostě triviální, absurdní důvody, pro které jsou Norům děti odebírány, tak aby se to též v rámci těch dobrých skutků, v rámci OSPODu a dalších organizací, které se o to starají, tak aby se takový systém postupně nezaváděl i u nás. Toho bych se obával spíš. Já se toho neobávám, protože si myslím, že Česká republika vždycky umí velmi, velmi dobře, řekněme se, najít v tom, aby bylo pomoženo těm, kteří to potřebují a zároveň, abychom se nedostávali do žádných extrémů. Myslím si, že to umíme to v oblasti toho, řekněme, těch věcí, kterým se říká, které souvisí s feminismem a s dalšími věcmi, umíme použít zdravý rozum a myslím si, že tak by to mělo být i nadále, že musí nám jít toto, abychom měli tyto věci zmapované, abychom ty informace měli a aby nikdy jsme nezůstávali lhostejní k násilí a k tomu, že někdo někomu ubližuje. Určitě bychom se měli zbavit nějaké takové té myšlenky, kterou občas slyším od těch mužů, samců, typu, proč se bije žena, protože si to zaslouží. Myslím si, že to je jedna z věcí, kterou prostě nemůžu akceptovat a myslím si, že právě v takovémto zlehčování některých věcí my jsme docela mistři, nám ani moc nevadí, že někdo hodně pije, alkoholismus není, řekněme nic, co by se někomu vadilo, nevadí u nás sexismus, nevadí různé narážky a tak dále. Jsme k tomu méně citliví, já neříkám, že bychom měli jít přesně do absurdností, které někdy slyšíme z jiných zemí, tohoto třeba právě z těch skandinávských nebo ve Spojených státech amerických, ale na druhou stranu si myslím, že pořád ještě se někteří berou to, že boj za tu rovnoprávnost a za to, aby neexistovalo násilí a aby všichni měli podmínky, stejné podmínky k životu, že se dost často zlehčuje a to bych nechtěla. Poslední otázka. Ředitel Ústavu zdravotnických informací a statistiky Ladislav Dušek, tuším, už jeho jméno tu padlo, prohlásil, že s infekcí koronaviru úspěšně bojujeme, že jeden nakažený člověk už nenakazí ani jednoho člověka, ale v průměru 0,7. Myslíte, že koronavirus tedy, tak jak ho známe, je na sestupu? Možná doplňující otázka, co na podzim? Posilují totiž spekulace, které varují před nástupem nové mutace koronaviru znovu na podzim. A prostě v každé sezóně. A pokud se stane součástí jaksi našeho života, běžného života, otázkou zůstává jednak, do jaké míry jsou účinné ty
vakcíny, o kterých jsme se tu bavili, zlatá vejce farmaceutů jednou nebo dvakrát ročně a tak dále, jistý miliardový balík do kapsy. A jednak, aby se koronavirus nezneužíval k omezení cestování právě a rozdělování společností na občany první a druhé kategorie, tak jak jsme tomu byli svědky právě třeba i s návrhem britského ministra zdravotnictví anebo novým zákonem, který má být ještě zaváděn do Bundestagu, zatím se o něm tedy jenom hovoří v Německu, tak myslíte, že tedy s koronavirem bojujeme dostatečně teď, že ta rozvolňování opatření, že už spějí k jejich zdárnému konci? Myslím si, já pana docenta Duška považuji za odborníka, který skutečně na základě svých znalostí, zkušeností a práce, kterou dělá, dokáže velice dobře vlastně reprodukovat a dokáže i dobře, řekněme, nějakým způsobem vysílat informace o tom, co bude dál. Takže pokud máme to současné vypočtené reprodukční číslo šíření COVID-19 0,7, tak si myslím, že to znamená, že pokud se nebude zvyšovat, pak je potom na místě, abychom ta velmi, řekněme, restriktivní opatření skutečně postupně uvolňovali, ale s tím, že budeme vždycky připraveni na to, že pokud se to číslo bude zvyšovat, třeba by se dostalo až na 1,1, tak by vlastně potom ten počet nakažených mohl růst a to by měl být varovný signál. A my bychom měli zaujmout opatření a už třeba nemusí být plošná pro celou Českou republiku, ale jenom v těch určitých lokalitách, tam, kde nám dochází k tomu nárůstu. Samozřejmě... V lokalitách nebo riziková část obyvatel. Ano, přesně tak. Takže samozřejmě zatím se o té možné druhé, takzvané druhé vlně hovoří a právě na to by měl být ten systém nachystán a my bychom měli především, řekněme, dát prostor k tomu, aby byla připravena ta intenzivní péče a podle vlastně toho, co nám sdělil nedávno vlastně profesor Vladimír Černý, který je předsedou té České společnosti anesteziologie, resuscitace a intenzivní medicíny, tak se v podstatě chystá určitá klinická studie, která by měla nám říct vlastně přesný postup, jak to udělat v případě, že by se nám nějakým způsobem nám hrozila ta druhá vlna té pandemie. Myslím si, že se v této chvíli vlastně hovoří i o takzvané chytré karanténě a to je právě to, co se vlastně i nyní vyzkoušelo, že skutečně to bude případně ten nástroj, který bude možno být, může být použit v dalším tom vývoji a že je tedy na místě, abychom rozvolňovali ta restriktivní opatření, abychom mohli konečně alespoň venku sundat roušky, abychom se mohli trošičku oddechnout, ale musíme počítat s tím, že se může, ale nemusí, ta rouška stát, řekněme, naším takovým tím trvalou věcí, kterou budeme mít ve své domácnosti a v případě potřeby budeme nejenom nosit roušky, ale budeme samozřejmě a stále budeme dodržovat všechna hygienická opatření. Takže myslím si, že tohle je věc, která nás může potkat, ale nemusí. A samozřejmě myslím si, že nikomu v tuhle chvíli nejde, abychom prohlubovali a ponechávali ta opatření, abychom někoho prostě omezovali i třeba v tom, aby mohl vycestovat a podobně. Ale budeme vždycky mít na paměti, že musíme dodržovat nějaká vlastně ta hygienická a další pravidla. Tvrdí Soňa Marková, stínová ministryně zdravotnictví za stranu KSČM, která byla naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači. Myslím, že témata ohledně zdravotnictví jsou nevyčerpatelná, proto budu rád, když se tu setkáme u mikrofonu Svobodného vysílače třeba i někdy příště a probereme další záležitosti, které se nakupí, nakumulují, nastřádají za třeba další dobu a do příštího pořadu. Já vám, paní Marková, moc děkuji, že jste byla naším dnešním hostem a mějte se krásně a držíme palce, ať to všichni dobře zvládneme. Já také děkuji, přeji všem krásný večer a budu velmi ráda, když budeme moci někdy se opět na vlnách vašeho vysílače a budeme moci zase pohovořit. Děkuji.
Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, můžete stáhnout nejenom na stránkách Svobodného vysílače, ale můžete zavítat i na náš YouTubeový kanál youtube.com/c/radio/svestudio/tapinradio. A tady prosím klikněte v pravé horní části obrazovky na tlačítko odebírat, abyste se stali odběrateli našeho kanálu a nezmeškali jste tak žádný z pořadů, který pro vás chystáme na Svobodném vysílači ve studiu Tapin Radio. To by bylo všechno. Od mikrofonu se s vámi loučí Vítek, který se s vámi příště opět těší na slyšenou. Hezký večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.